Dobrý den, vážené a milé dámy, já vás velmi srdečně zdravím, protože toto je pozdrav právě pro vás. Letošní 14. ročník ocenění českých podnikatelek je výjimečný. Je výjimečný stejně tak jako ten předchozí, protože stále se nacházíme v nějaké fázi pandemie, ale důležité je brát každou výzvu jako příležitost, příležitost k osobnímu, firemnímu, pracovnímu, lidskému, tvůrčímu dílu a poznání. A já bych chtěla říct, že si můžete říkat, dává to vůbec smysl, jsem tak unavená, chce se mi hlásit se do nějakého projektu a soutěže. Tak zaprvé z hlediska praktického s projektem nejsou vázány žádné finanční závazky. Má vám přinést opravdu hodně radosti a zároveň do něho chceme dostat další aspekt nějaké společenské odpovědnosti a širšího vnímání aktivit českých žen a podnikatelek. To znamená, v tom letošním roce vedle toho, že máme tradiční kategorie malá, střední, velká společnost, vše je také představeno na našem webovém, na naší webové stránce, tak máme kategorie zcela nové a to je právě cena za společenskou odpovědnost pod patronací Vodafone, výjimečná podnikatelka pod patronací generálního partnera ČSOB banky, cena za inovativní řešení pod patronací Generali Česká pojišťovna nebo cena za digitální transformaci pod patronací DAQVAS a Microsoft, ale také nově třeba kategorii, která se zaměří a podpoří ženy, které jsou právě ženy, které mají fabriky. Takže je to lidově nazváno holky z fabriky pod patronací Atelier S, ženy, které vlastní výrobní podniky a říkali si, co my bychom dělali mezi podnikatelkami, tak ženy, milé dámy, to je kategorie pro vás. Budu se těšit opravdu upřímně, že se seznámíme a že vzájemně budeme moci sdílet naše zkušenosti, příběhy a radost. Helena Kohoutová.